Ahoj kamarádi a kamarádky. Je nádherný ráno, já jsem dneska vyrazil poměrně brzo, protože zase mají být ty třicítky. Vyrazil jsem do údolí Klabavy, odkud už jste viděli prvních pár záběrů. A vyrazil jsem sem primárně, protože tady chci natočit jedno povídání. My jsme s Michalem před časem byli na vandru kousek od pramene Litavky, od vodní nádrže Lás, což vlastně tehdy byla poslední vodní nádrž, kterou jsem ještě nenatáčel tady v Brdech, z těch větších. A byli jsme i u Linkova kříže. A já jsem vám tam vyprávěl příběh, který jsem měl tady z té knížky od Jana Čáky, o tom, jak tam pytláci zastřelili hajného Linka. A podobně. Povíme si o tom za chviličku blíž. Pod to video mi někdo napsal, že si to Čáka celý vymyslel. Že to je vylhaný příběh a podobně. Já jsem mu na to odpověděl, že jako možný to je, ale že nemám důvod panu Čákovi nevěřit, protože to je velký znalec Brd, nebo byl velký znalec Brd. Jeho knížky jsou pořád populární. No ale vrtalo mi to v hlavě. Ten příspěvek zmizel, ten autor ho smazal, ale mě to prostě tak nějak nedalo spát, až konečně odovolený jsem si našel čas se na to mrknout a celý to projít. Pojďme se tedy podívat na to, co tady o tom píše pan Čáka. Popisuje tam dvě verze, kdy Jan Linek, mladý hajnej nebo revírník, nesouhlasil se svatbou svého otce. On se jeho otec ženil po druhé, pravděpodobně šlo o majetek, pochopitelně, že když se otec oženil, tak pokud by zemřel, tak by to dědila jeho nová paní, syn by o to dědictví přišel a odmítl jít na svatbu. Jsou k tomu dvě verze. Jedna se vypráví v obci Lás, druhá v obci Vranovice, ale ta podstata je v tom, že v ten den svatby on na tu svatbu nešel a v lese ho zastřelili pytláci. A podle pana Čáky to místo, kde ho zastřelili, je označeno tady tím křížem, kde on tady píše, že jdou přečíst jenom první dvě číslice. Popisuje tady ty dva příběhy, co je ale pro nás důležitý, že ten příběh se pokusil ověřit genealog pan Ivan Hojer a v matrice zemřelých starorožmitalské fary našel tento zápis. Jan, syn Václava Linka, revírníka, mládenec, víry katolické, věk 26, v lese zabitej od pytláků, pochoval František Mergl, kaplan. Pak tady přímo cituje tento zápis, ale zmiňuje tady, že 3 dny předtím opravdu měl svatbu ten jeho otec, ale žádný zápis tady necituje k tomu. V čem teda ten Čáka mohl lhát? První věc, na kterou já jsem se zaměřil, že jsem chtěl zjistit, jestli opravdu existuje ten zápis o smrti Jana Linka. Mimochodem v těch dvou verzích, které se vypráví, tak v každé z těch verzí má jiné křestní jméno. Takže jsem zase vlítl do státního oblastního archivu v Praze, do elektronické badatelny a procházel jsem knihu zemřelých rožmitálské fary. Prošel jsem rožmitál, starý rožmitál. Nic jsem nenašel, ale protože jsem v těch knihách nebyl poprvé, tak samozřejmě mě napadlo pátrat dál, jaký obce patřily pod rožmitálskou faru. A samozřejmě, že tam patřila i obec Vranovice, odkud pochází jedna z těch variant, oni jsou jako hodně podobný, o úmrtí a zavraždění Jana Linka. A opravdu jsem ten zápis našel. Pojďme se na něj mrknout a potom zase na pár dalších záběrů přírody.
Takže víme, že Jan Linek byl skutečná osoba. Opravdu byl zastřelen. Otázka je, jako jestli to nebyla nějaká vražda. Nebo respektive, jestli to byli zrovna pytláci. Jo. Taky třeba to mohli být příbuzný tý manželky jeho otce. Těch variant je strašně moc. I když ty příběhy potom vypráví o tom, že nějací pachatelé nalezení byli, v každém případě jsem pátral ještě po datu té svatby. A ať jsem procházel, jak jsem procházel od dací knihy, nejenom Rožmitálský fary a všech přilehlých vesnic, ale Bohutín, okolí, Obecnici, okolí, nikde jsem nenarazil na to, že by se v tom roce 1804 ženil nějaký Václav Linek. Dokonce ani pan Čáka tady v té knize nezmiňuje textaci toho záznamu v té knize oddaných. Takže už tady je možný, že tam vznikl nějaký příběh. Vemte si, že se bavíme o události 220 let staré, která mohla být xkrát upravena tak, jak bylo komoleno jméno pana Linka, zůstávalo to Linek. Takže tam prostě mohla vzniknout nějaká legenda. Ale další věc je, že já zase nemám tolik času, abych se válel, abych koukal do počítače, jsem tě říct válel v knihách, ale dneska to máte všechno elektronicky. Abych prostě procházel další varianty a hledal, jestli náhodou se neoženil někde úplně jinde. Ale ta pravděpodobnost je malá, protože on nemohl bydlet moc daleko od toho revíru, který měl na starosti, bavíme se o roce 1804, takže aby bydlel nějakých 40-50 kilometrů od revíru, který měl obhospodařovat, to je prostě hloupost, to by nebyl schopen jezdit každý den a podobně. Takže tady je jedna zvláštnost. Nejde to prostě dohledat. To ale neznamená, že musel pan Čáka lhát. Takže jsem začal pátrat dál a první, co mě napadlo, byl ten rok, který je vlastně na tom kříži. Protože když my jsme tam byli s Michalem, tak jsem si všiml, že byl tuším modře obtažený, ale nepamatoval jsem si, jaký tam bylo datum, takže jsem zkoumal všechny svoje fotky, pak různé fotky, které jsou dostupné na internetu. Nikde to nebylo vyfocené tak, že vlastně, když něco vyrytýho do toho kamene, tak to nemusíte vidět ze všech úhlů, musíte najít ten správný úhel, abyste to viděli. Až jsem objevil přímo přes mapy.cz jednu fotografii, na který je vidět nějaký letopočet. Pan Čáka tady píše, že je tam vidět jenom 1800 a dál, že je to nečitelný. Objevil jsem celou řadu názorů, jaký letopočet tam je. Já konkrétně tam vidím 2. Pojďme se na ně mrknout a pak zase pár záběrů přírody. Já si nemůžu pomoct, ale já tam vidím buď to 1875, možná 1895 a určitě tam nevidím 1804. Kdo se trošičku vyznáte tady vůbec jako v historii
styčování tady těchto křížů a podobně, tak nepronikou to může být i rodinná tradice, tak je tam vždycky zobrazeno, pokud stojí na místě nějaké události, tak datum té události. A pokud byly styčeny jen tak, ale oni nebyly styčovány jen tak, tak je tam datum, kdy byly styčeny. S tím, že samozřejmě je tady možnost, že se třeba nějaká událost stala v roce 1804 a ten kříž by tam ale v tu chvíli byl styčený podle toho, jak měl kameník čas, ta rodina dopravit to tam a podobně, třeba o rok, o dva později maximálně. Určitě ne o tolik desítek let a takhle velký kříž. Samozřejmě, že celou tu příhodu převzal Otomar Dvořák do své knížky Pustinami středních Brd. On ji trošičku zkrátil. Najdete ji tady už na straně 20. Samozřejmě, že tady zmiňuje i variantu sebevraždy a tak dál a tak dál. V podstatě to jenom převzal, aniž by se jako zabýval nějakým dalším detailem, nějakým dalším zkoumáním, nějakým pátráním po tom, jestli je to pravda, ale tak už to bohužel tady u toho autora je, že on jako si fakta moc neuvěřuje, ale já třeba jeho knížky mám přesto rád, protože ty se čtou jak pohádka. Nesmíte tam hledat žádnou velkou historii. Je to taková, řekl bych, oddechová literatura. Nedá se říct, že by to byla nějaká literatura faktu nebo něco takového. První kniha, kde to zpochybňujou, a tu já bohužel nemám, je Brdy opět otevřené od Jana Heischmana, která vyšla v roce 2015 a ten tam právě tady na tuhle věc upozorňuje. Upozorňuje i na to, že ten kříž musel být styčený výrazně později, protože pokud se třeba podíváte na vojenské mapování, tak tady v té lokalitě v průběhu druhého vojenského mapování, to bylo takzvané Františkovo, který probíhalo v roce 1836 až 1852 na území Čech, tak sice je tam Láský rybník, který byl postavený někdy mezi lety 1818 až 1822, ještě je značený bíle, protože modře se tehdy ještě neznačily vodní hladiny, ale tenhle kříž tam chybí. Dám vám sem zase fotku a uvidíte, že na opačné straně u cesty se kříž nachází. Tehdy se kříže běžně značily, takže pokud by tam byl, určitě by ho dali do té mapy jako orientační bod. Protože ve třetím mapování, které proběhlo mezi lety 1877 až 1880, už se ten kříž nachází. Takže uvidíte za sebou zase dvě fotografie. Tam vlastně spochybnili ne ten příběh Jana Linka, ale tvrzení, že tady jde o Linkův kříž. Pojďme se mrknout na ty fotky a zároveň vám ukážu i to, jak jsou prostě některé kříže značený a to, co jsem zmiňoval, že v podstatě pokud je tam nějaký datum, tak je to buď to datum té události, anebo třeba datum styčení, v tom druhém případě, co uvidíte, tak jsou to boží muka, které byly obnovený po tom, co ty starý, který byly v oku zdál v poli, rozorali vlastně a zničili komunisti, když se ničili remísky a podobně. A tady vlastně byly postavený nový.
to opravdu vypadá tak, že pan Čáka prostě příběh Jana Linka, tragický příběh Jana Linka, spojil s křížem nedaleko Láského rybníka, který se nachází v podstatě na hranici Vranovického polesí. Ale shoda je málo pravděpodobná. Přesto se to jmenuje Linkův kříž a konec konců, proč by se to tak nemenovalo. Připomíná to pana Linka a to, že tam byl postavený z jiného důvodu. Může se stát, že to někdo zjistí. Já se vám přiznám, že jako jsem to zkusil. Zkusil jsem ten rok 1875 a zkusil jsem ten rok 1890. Prošel jsem knihy zemřelých. Široko daleko, o úmrtí v lese se tam nepíše nic, ale popravdě řečeno, ono to v té knize ani nemusí být zaznamenané. Někdo bohatší nebo někdo, na kom někomu moc záleželo, se mohl jít projít do lesa a tam dostal mrtvici. Taky se někdy popisoval jako ochrnutí mozku a podobně. Zemřel z jakýhokoliv důvodu. Klepla ho pepka. A ta rodina tam postavila kříž. Postavila tam tenhle kříž jetelovýho typu, který se začal ve větším vstyčovat až po roce 1848. Třeba v tom roce 1848 ty první kříže s tím jetelovým zakončením, že na konci těch ramen je jakoby trojlístek, tak byly vstyčovány na oslavu zrušení roboty. Tehdy císař zrušil robotu. Původně jsem pátral v tom roce 1895. Tam jsem taky nenašel. Já jsem hledal i nějaké události, které by se mohly stát v tom roce 1895. V únoru zemřel arcivévoda Albrecht Friedrich. On byl hodně oblíbený, kdy se mi v Bohutíně, v kronice bohutínské školy, podařilo najít povídání. A to je zajímavé, že v tom roce 1895 tam povídají o tom, kdo té škole co daroval, kdo nějaký, já nevím, knížky, kdo jim dal nějaký finanční dary, kdo tam učil, co tam učil a tedy a tedy. A najednou bum, na třech stránkách povídání o arcivévody Albrechtovi, protože byl velmi oblíbený, umřel ve věku 78 let. A popisují tam prostě jeho život, popisují tam, jaká trizna proběhla v té škole, jaký trizny proběhly v okolí, protože umřel vlastně člen císařské rodiny. To by byl důvod vstyčit kříž s rokem 1895, ale zaprvé, určitě by to neudělali takhle daleko od civilizace, jedna věc. Druhá věc, bylo to dávno po tom, co skončilo to druhé mapování a my víme, že na tom druhém mapování ten kříž už je. Takže ten kříž tam mohl být styčený z jakýhokoliv důvodu. Možná to někdy někdo dohledá. Mohl tam někdo umřít při honu. To víme, že se stalo v obecnici v roce 1907. Měl jsem to ve videu, dám vám sem dolů odkaz. Takže cokoliv. Nebo naopak se tam mohlo někomu něco stát, on to přežil, a jako vděk Pánu Bohu za svoji záchranu tam styčil ten kříž a o tom pravděpodobně záznam nikde nenajdeme. Takže Linkův kříž, říkejme mu i nadále Linkův kříž, zůstane velkou záhadou, co se tam doopravdy stalo a vlastně připomínkou smutného osudu Jana Linka, i když dá se říct, že téměř na 100% to tady na tomhle místě nebylo. A já musím přiznat, že pan Čáka s velkou pravděpodobností lhal, omluvit se tomu přispěvateli, co mi to napsal pod to video. A zůstane tady poslední otázka, proč riskoval pan Čáka, že na to někdo přijde, že někdo ten kříž uvidí. Ono totiž v době, kdy psal tady tuhle knihu, v roce 1998, tak ten kříž
byl v podstatě nedostupný. Stál ve vojenském prostoru. Ve střeženém vojenském prostoru a v místech, kam se dostal opravdu málo kdo. On v roce 1998 nemohl předpokládat, že ten kříž bude po necelých 20 letech přístupný úplně všem. Teď ještě v roce 2006 se jednalo o tom, že by v Brdech měl být americký vojenský radar. Ke zpřístupnění Brd došlo až v podstatě po dalších 20 letech. Takže pokud napsal, že jsou čitelné první dvě číslice, za prvé, koho by napadlo to ověřovat, to je jedna věc, a za druhý, kdo by se tam vlastně dostal. On nevěděl, že bude možnost se tam dostat bez problémů a ten kříž si prohlídnout, takže si dovolil tady tu lež, tady to spojení, aby měl další záhadu do své knížky. Ale ten jeho odkaz je tak velký, že tady tu maličkost mu určitě odpustíme. A popravdě řečeno, mně se ten název Linkův kříž líbí. Mějte se fajn.